Takže zabijáci, já vás tady vítám na další hledačce. Dneska jsme si vybrali poblíž starého bunkru okolí lesní cesty a les tady kolem bunkru. Je to válečný bunkr, jak se dozvíte v dnešním díle historii o tom bunkru. Takže tak, pojďme se na to podívat, jdeme začít hledat, jdeme na to. Nezapomínejte nás odebírat na našem kanálu a doufám, že dneska budeme mít plnou lovku, tak jdeme se na to podívat. Takhle to vypadá zvenku. To jo, pěkný bunkr, no. Máme tu bunkr. Nějaká milice se oddělá. Československá. Já ještě vím, kde je americký jeep. Americký. Můžeme se tam podívat. Nebude to vadit. Musíš jít dolů, na 4 a tak tam zacouvat. Jo, to je hodně malý, ale. Pán Jo. říkal dolů a zacouvat po prdelí. Tak jdeme. To je tohleto. Tady je jeden. Jdeme se tam podívat. Tam jsou plnou hřebíků, ale tam vůbec nekoukej. Tam je koberec a v tom koberci. Ty péčo. No. Tak to je mazec. Pán to tady má osvícený. To je paráda. Tak jsem v německém bunkru. Všude železobeton. Celový dveře. Žebřík. Tak lidi, koukejte. Teď jsem vevnitř v tom bunkru. Jak vidíte, tak tady jsou střílny. Tady tu se normálně kouká ven a střílí. Takže krásný. Jsem rád, že nás sem pustil pán. Pán to tady renovuje. Tady s majitelem. Chce to dát do původního stavu. Chce si sem dát nějaký. Je to vojenský nadšenec. To je paráda. Takže vevnitř pak nějaká klubovna nebo něco takového. No, jako jenom takový. Občas sem přijít, kouknout se. Chci tam udělat 2 palandy tady na té straně. Jo, že si tam člověk mohl vyspat. 2 palandy nad sebou, jako víš co, a tady tam mít nějaký rozkládací židle, nějaký stoleček na sezení, jako. Jo. A tady, Hodinky jsem našel. Ne. Našel hodinky. a tady po té Jsem straně, našel hodinky, Peťo. tady po Jo. té straně jenom udělat takový odkládací pultík, co latě jenom a nějakou desku. Jasný, no. Byli. Jako srát. To je dobrý. Koruna, 2 koruny, Ty kráso. nevím, co to je. To bude, Fenik, to bude 10 fenik. bude 1 koruna, ta kučerka. To je ta stará koruna asi. Pěkná. Já to nechci, já jich mám doma ty kýbo. Fakt? To my taky sbíráme tohle, my jsme právě nadšenci tohohle, no. To německý artefakty máme. Já myslím, že to je 39. 42 už je po válce něco, po válce. 42 je válka ještě, 30 to je před válkou. Usadili tenkrát Němci. Ale prej to je nějaký, jsem měl kamaráda, on mi tady pomáhal a jeho děda říkal, že to bylo postavené v 42. roce. A byla to jako láska. Když letěli bombardéry a měli by bombardovat Polduvku tady, Jo. že oni tady zahlásili vysílačkou, že oni měli tady vysílačku a hlásili, ale letí bombardéry. Jo, že vidějí vlastně oni viděli vlastně tady všema směrama vlastně takhle. Bývalá pozorovací
pozor téma to. civilní obrany. No. Beru vybavení. Jdem na to. Jsme těsně nad tím bunkrem. Někde co tady je, no, nevím co to je. Všichni vedle sebe máme ten. Hele, víčko krásný od Gambrinusy. Ale mince, Jo? asi. Jo? Ale 10 halířek. Mám 10 halířek. Krásný. Dělo. Hned první mince. Uka. Uka Eli. Mince. Taky no. 50 halířek podle mě no. Pěkný. Československý, tak to až 100 český. Krásný. Krásný. Tady to bude švískat. $78. Nevím, co to může být. Ty vole, mince asi. Mince. Kámo. Jo. Čekaj. 10 halířek s mostem. Deseti halířek s mostem, no. Ty kráso. Pěkné dělo. Další mince. Tady to švíská, kámo, tady je stará cesta. Tak máme tu pěknou minci. Jsme našli s Eliškou 10 halíř. Třetí halíř. Třetí. Asi mince. Vypadá to tak. Je tam. Dělo. Krejcár asi. Krejcár. Dělovej ale. Čo? Gáčo s hlavou tam je. Pojď se podívat. V krásném stavu. Ty čo? Je tam. Jo. No. Tady se vyčistí, tak to bude jak novej, kámo. Tak co, nějaký úlovky? Krejcar jsem našel. Krásný ale. Uka. Hustý, co to je? Dělo. To je nějaká Aladinová lampa. To je krása. Ty krása, co to je? Stará ruská, no. Sovětská 10 halíř, 50 halíř. Nějaká mrtvolka. Ty krása. Pěkný. Ne. Tady jo. Ty krása. Další mince. A tamto? Tak vy jedete. No, tady máš Aladinovou lampu.
Další mince, jo. Ne. Kde se ti halí? Ty kráso. Ukáli. Ty vole. 10 halířek, no. Je tam ještě další. A to je naše místo. Eli, nehrabej to takhle. Kačečka, 82. Na. To je ono. Hele, Ty ještě lepší jak vole. Péťa. Mají. Je tam, jo, Ty ukáž. vole. Eli, Jo. je tam. Zase Další. desetníček. To bude další dvojčátko. Dvojčátko. Desetníček a pětníček. Najednou. Tak to je mazec. Krásný, no. Další. Masakr. To jsou práškové. Další, jo. Tak dohledávej. Neviděl jsi Jo, viděl krejcar. pěknej, ne? Je venku. Další tam bude. No, už, hele. To je ono. Už to loví. Hele, Už to loví. Joška píše. Tak ty budeš vypadat teda. Ještě nějaký prstýnek tam ti přeju. Pěknej. Hele, už ji vidím. No. Eli, no Ber to pomalu, ty jsi pořádně. holčička, ty vado. Hele, mají. Ne jak Péťa, hledá drogy. Další mince. Prej, vidíš, Malinký. táto? Uka. To je ten další práška. Další pěti halířek, no. Krásné. Tak ještě může být. Tak máme tu stříbrňák, s Eliškou jsme našli. Já jsem Krásnej. tam na mobil. Krásný stříbrňáček. Já to jenom našel. No Je tam. Krásný signál, 70kovej, 73. Stříbrňák, jo. Další, jo. Na. Kde? Ty vole. Krásný. Ty Dělová hlava. Ty krávo. Franz Josef. Ty krávo. Stříbrňáček. Krásný stav. Jo, no. Vzal ho lopatou. Vzal jsem ho trošku lopatou. Celé. Oni tady musí být, ale... Počítání mincí. 10. Tak kolik jich máš? 10. Kolik ty? 10. Luka? Kuba má 4. Už má 14. 15. Už má 15. Hele, mince. Další. Další. Uka. My jedeme. Pěkná, krásná. Krásný 10 halířek. No my máme mincí. Ty byl dvouhalíř. Máme tu 2 halířek. Krásný. A jednu špindíru. Chudák grošen. No nevydržel 300 let, nevydrží tohle. Ne, to ne.
Ty to děláš na sucho. No. Spíš stříkat. Nesmí stříkat. Ne, jo. Čištění mincí prej zaživa. Až do krve. Chudák groše. Zabal to dolů, ale už tam něco dolů je. No to ty se oddělám. Ne, ještě ho doma vyčistí s drátěnkou a bude dobrý. Drátěnkou, jo. No. Ale 93. No a teď už to na státech, takže 93 signál, kamaráde. Co myslíš, že to bude? Hádej. Ty vole. 84. Víčko od piva. Mince. Je tam. Mince. Asi 10 halířek. 10 halíř mám. Krásné. Se vyčistí bude dělo. Československý 10 halíř. Krásně u cesty. Co máš? Jako. Dalšího. Že by mince. Schovává se to přede mnou. Ale Vidíš to, jo? Tak tam to šlo? co to je? Já nevím. To přede mnou. Mince. Stříbrňák. Není stříbrnák, ale 5 halířek. 5 halířek, no. Krásnej, mám asi 3 nebo 4 dneska. Neplivej mi na ně, ale ty vole. Teď je krásně vidět. No. 5 halířek, no. Asi 3. Tady je starý strom. Hele, tady jsou starý stromy. Tady bych šel. To je pomocnice. Počkej, ne, stopni to. To je pomocnice. Stopni to. Mince. Stopni to. Ukaž nám jí. Další, jo. Ty kráso. Ty jedeš, kámo. 2 halíř. Ty pičo. Krásný, no. Krásný ten zadek. To jo. To je zachovalá. No. Takže zabijáci, já se s vámi loučím z dnešní hledačky. Doufám, že jste si to užili. Dneska jsme zase našli plno mincí, i stříbrňák, krásný, jak tady zde vidíte. Jo, pojďte se na to podívat, na tu nádheru, takže nás nezapomínejte odebírat a pro další hledačky znovu zdar, mějte se.